Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je poslanec SPD, pan Jiří Kobza. Pane poslanče, dobrý večer u nás. Po čase. Dobrý večer, děkuji za pozvání. V tomto deštivém podvečeru se těším, že si budeme povídat. Já jsem rád, že prší, protože tady jsme měli strašný sucho, takže ten déšť je potřebný. Tak jak víte, já chovám koně a ty už neměli co žrát pomalu, protože louku spásli a nová tráva nerostla. No. Tak taky jsem měl starosti, takže taky jsem rád, že prší. Takže já si myslím, že asi každý. S výjimkou těch zaplavených teď. No, jo, ano. Hlásili. Takže začneme o té politice. V poslední době jsem se zajímal o to, jak bude útočit mainstream a sluníčkáři na SPD, protože SPD je takový otloukánek, stejně jako prezident Zeman a v současné době paní ministryně Benešová. Ale musím vám říct, že největší útoky, které jsem zaregistroval, tak nebyly ani od mainstreamu, ale spíš to byly od webů, který si říkají, že jsou alternativní. Tam teď je den co den neustálý útoky na SPD. Jak to vnímáte, že web, který si říká alternativa, tak útočí proti alternativě opozici, namísto, aby upozorňoval na svinstva, která se dějou. Když jedeme po krajích českých, tak to je žlutý všude. O tom se nemluví. Proč? Proč se strefujou do strany, která chce, nebo do hnutí, které chce udělat nápravu? Ale pane Kapale, to je přece pořád dokola, pořád to samý, každý volby. Do sněmovních voleb proti nám takhle nastoupilo zhruba 18 partají malejch a nově vzniklejch a podle mého názoru i účelově založených. Aha. S tím, že každá si vykousla kousek našeho programu, ať už tam měli referendum, Czechsit, já nevím, EET, migraci a takovýhle témata. A každá ukousla z těch vlasteneckých hlasů nějaký zlomek procenta. 0,3, 0,5, 0,8. Ale dohromady dali skoro 7%. Ano, v parlamentních volbách to bylo 6,7%. V parlamentních volbách tento rozdíl v podstatě byl ten, který rozhodl, že nemáme 630 poslanců, ale že máme jenom 22. Ano. To znamená, že ze síly, kterou by museli respektovat v tom parlamentu, byla síla, kterou tak zase úplně respektovat nemusí. Přesně tak. A i když jsme měli jako poměrně jasnou strategii, nebo máme pořád, a to mě udivuje právě, proč ty lidi volají tyhle ty partaje malý nový, protože ty většinou žádnou strategii, žádný program nemají. Oni vznikli před pár měsíci a mají nějaký známější tváře zase ve svém čele, ale nemají program, nemají koncepci, nemají jasný spojenectví, s kým půjdou v tom europarlamentu, co budou dělat, proč to budou dělat, jak to budou dělat. Ale nemají šanci na 5%. No ale mají šanci na to, já nevím, 0,5%. Jo? A v ten moment, když jich je hodně, tak zase prostě nás oslabí natolik, abychom nebyli schopni v nějaký větší síle tam vstoupit. Protože teď má ENF 35 poslanců, ale předpokládám, že po volbách dojde k velkému přerozdělování vlivu a ty vlastenecké síly by mohly dosáhnout nějakých 150-180 poslanců. Ano, oni se toho hodně obávají. A teďko v těchto volbách, protože tradičně tam bývá malá voličská účast, taky televize už začíná vysvětlovat, jak jsou ty poslanci placení a jak prostě jsou v různých frakcích a takový, že jo, aby ty lidi odradili, že je to v podstatě na nic. Do toho ty mainstreamové partaje se snaží přesvědčit voliče, že když jsou proti členství v Evropské unii, tak nemají chodit volit, jo? Což je samozřejmě největší pitomost, protože nejít volit znamená, že tam posíláte zpátky Teličku a Polčáka a všechny tyhle lidi, kteří tam dávno už nemají co dělat. Jo? No to je taktika, protože tohle to je hodně. Já bych to dokončil. Takže samozřejmě tyhle ty partaje, aby si urvali nějaký kus, tak se snaží prostě vymyslet nějakou špínu na nás, anebo vytáhnou něco, co se nám nepovedlo, a teďko to reinterpretujou a správně to nafouknou, udělají z toho nějakou,
nějakou aféru, aby prostě spochybnili ten elektorát, aby spochybnili naše vedení jako hnutí, aby spochybnili lídra, že jo? Protože samozřejmě teďko všichni vytahujou, ne, že Ivan David byl jeden ze tří ministrů, kteří hlasovali proti povolení přeletu bombardérů při útoku na Bělehrad, ale vytahují na ně, že byl v té vládě, která to odsouhlasila, vytahují na ně, že byl v ČSSD, samozřejmě v té době SPD ani ANO neexistovalo ještě, tak neměl být taky, že jo. A snaží se vytáhnout prostě cokoliv. Teď zase vytahují nějaký aféry na pražský SPD, že jo, to bylo na Aeronetu, takže dneska předpokládám, že zítra se to bude zase točit dál. A prostě snaží se dělat cokoliv, co můžou, protože v těchto volbách, a teď mě poslouchejte dobře, každý jednotlivý hlas má obrovskou cenu, obrovskou váhu. Ty volby jsou přelomové, ty volby můžeme srovnat s obdobím 1938, kdy šlo opravdu o hodně, jenomže bohužel politická scéna nebyla schopná se dohodnout, protože byla rozdrobená. A teď samozřejmě účel divide et impera, rozděl a panuj, to znamená, pokud se vlastenecké hlasy rozdělí do spousty nevolitelných partajíček, jo, tak v podstatě nakonec zůstanou akorát ty velké strany, které mají ten stálý elektorát, který dají, já nevím, 20 000 členů s rodinama, dají 100 000 členů s nějakýma známýma 150 000 hlasů a dostanou se tam. Jo? Ale dostanou se tam díky tomu, že lidi nepůjdou volit, protože ty procenta těch hlasů, které dostanou, musíte chápat tak, že se to počítá z těch hlasů, které přijdou celkově. A jde o to, jestli těch, já nevím, 100 000 hlasů se rozpustí do milionu, nebo do 3 milionů, nebo do 5 milionů hlasů. A podle toho potom jsou ty procenta. Takže to je hra proti tomu, protože já bych chtěl říct ještě jednu věc. Evropu přes 30 let ovládají a drancují socialisti. Ultrasocialisti, opravdu, že Trocký ten si musí chrochtat blahem. A teď najednou přes celou Evropu lidi začínají říkat už dost. Už toho pomateného vedení a gay parád a migrace máme dost. My chceme žít bezpečně, chceme žít v zemích, které nám odkázali naši otcové a chceme žít podle svýho. A nechceme být bezprávný region, který s čepicí v ruce bude stát až moulat, jako čekat, co dostane z všemocného Bruselu, nějakou dotaci. A teďko najednou my začínáme ohrožovat celou tu jejich šílenou strukturu, protože ty neziskovky, které vlastně to ovlivňují, které si usurpovali tu moc, kterou mají bez jakéhokoliv mandátu, ty nikdo nezvolil, nejsou součástí státní struktury, nic, to prostě tři nějací strejdové v hospodě u piva se rozhodnou, že vytvoří neziskovku a když budou hlásat ty správný hesla a nenávidět tím správným směrem, to znamená na SPD, na komunisty, na Zemana, na Rusko, na Čínu a budou se plácat po ramenou a prosazovat ty správný pro evropský názory, no tak dostanou za to peníze. Podívejte se, ten milion chvilek pro demokracii, to jsou nějací studenti z filozofické fakulty, podívejte se na jejich transparentní účet. Odkud tam chodí peníze a kolik. Jo? A je to zase účelově organizované sdružení, které teďko organizuje vlastně ty demonstrace, které jsou na Václaváku. A fakt je, že většina lidí, který tam jsou, tak ani nevědí, proti čemu demonstrujou. Protože oni vědí, že za to mají, já nevím, nějakou pětku na hodinu, asi to mají za 20 eur nebo kolik. Ale mně se to stalo, když byla ta naše shromáždění na Václavském náměstí, kde byla Marine Le Penová, Wilders, Tomio a další, tak jsme večer potom s nimi šli na večeři do jedné restaurace na Staroměstském náměstí a před tou restaurací, protože se to nějak dozvěděli, tak tam stála asi 20 protestujících a když jsme tam šli, tak po nás křičeli hamba a pískali a fuj, tak jsme se jich šli zeptat, jako proč to dělají, nebo jak na to přišli. A nějaká paní tam na nás začala křičet, a kdy přijde pan Klaus starší? Tak jsem na něj vykulil oči. A říkám, prosím vás, jako, co by tady dělal? No, teď on je přece s váma. Jako, rozumíte, oni vůbec netušili, o koho se jedná. Tak, oni tam prostě dostali zaplacení, tamhle budete a budete pískat prostě na lidi, kteří budou dovnitř. Jo? Takže to jsou prostě všechno takovýhle jako důkazy. Člověk si to dává dohromady potom a zjišťuje, že prostě ten kompars opravdu tady funguje
A to, že prostě kdokoliv to financuje, protože pódium něco stojí, ozvučení něco stojí, doprava něco stojí, vlajky něco stojí, jo, prostě všechno, já to vím, protože hraju s kapelou, takže vím, co stojí zvukař třeba, nebo aparatura a takový. Tak to mi nevykládejte, že prostě na to si našetřejí ze stýpka ty studenti, jo, aby to dělali prostě už po třetí nebo po čtvrtý, kolik jich tam bylo těch demonstrací. Takže je vidět, že prostě ty volby opravdu, ti, které ohrožujeme, ale myslím my, evropští vlastenci, nemluvím za sebe, nemluvím za SPD, mluvím za patrioty vlastně z celé Evropy, tak ty si uvědomujou, že v podstatě teď se jedná o konec jejich snadného a lehkého a dobrého živobytí. Jo. Takovej Junkers bude muset zřejmě z toho francouzského koňaku přijít na nějaký levnější šňaps a spousta lidí, kteří se živí v Evropské unii, tak budou muset jít do práce, což je slovo, které v životě neslyšeli samozřejmě. Jo. A dělat něco rozumného. Že se nemluví Junkers, ale Juncker. No Junker já vím. No. Junkers byl střemlavý bombar. Ne, Junkers byl kotel. Taky, ale jinak Junkers 57 byl střemlavý bombar. Ne, to byla 87. To byla 87. Víte co? Na co si vsadili ti, co to chtěli zničit? Na českou závist. Proto začali říkat o tom, kolik ty europoslanci vlastně budou dostávat. A já jsem dostal taky takový dotaz, proč prosazujeme lidi do Evropského parlamentu, když v podstatě oni, kolik dostaneme za to, že je prosazujeme, když oni dostanou tak veliký peníze přes 300 tisíc měsíčně. A já jsem říkal, ale tyhle ty peníze si tam odsouhlasila Evropská unie ještě předtím, než my jsme byli členy Evropské unie. Ano. To je jedna věc. A druhá věc, když nebudeme prosazovat lidi, kteří budou se snažit tu Evropskou unii rozklížit a trošičku jí, řekl bych, dirigovat aspoň v rámci možností, no tak s námi zamete. A ať tam budou ti nebo ti, ty peníze jsou vyhozený, a je to úplně jedno. Nemyslíte si, že oni právě proto začali teď psát ten mainstream o těch odměnách těch poslanců, aby tady zafungovala ta závist? To u minulých voleb dělali přesně taky. Ano? To je stejný algoritmus, jo. Ale já jsem měl spíš zajímavý rozhovor. Včera jsme byli na stánku petičním na Praze 10 a mluvil jsem tam s lidma, kteří šli okolo a vyptávali se a chtěli vědět, co a jak. Tak nějaký pán tam právě říkal, no a vy jste teda v té frakci, že jo? A jako, jak si to představuje, to jsem říkal, no tak my, díky tomu, že jsme v té frakci, tak máme možnost něco ovlivnit, máme možnost dosáhnout toho, že ty zákony, které by měly nadále omezovat vlastně tu svéprávnost států, protože pořád se to děje, já se k tomu ještě dostanu, aby se to zastavilo a tím, že budeme schopni ovlivnit i složení Evropské komise, tak tam zase můžou přijít lidi, kteří nám pomůžou, aby se ta vláda prostě českých věcí vrátila zase postupně do českých rukou. No a když to nepůjde, tak budeme muset odejít, že jo, Czechzit. No říkal, no jo, ale v tom případě budete na tom stejně jako Evropská unie, že vlastně ty velcí vaši partneři si potom budou hlídat svoje vlastní věci, svoje vlastní zájmy. Já jsem říkal, to je sice pravda, jenomže když se nám to podaří, tak si potom i my budeme moct hlídat svoje vlastní zájmy k našemu prospěchu. Prostě nechceme, aby každý si hlídal svoje vlastní zájmy, aby za nás nerozhodoval nějaký řek v Bruselu nebo nějaká pološílená kreatura prostě o tom, kdo tady smí být, kdo tady nesmí být. Takže teďko probíhá takový zajímavý proces, jak prostě ta chcípající bestie okolo sebe mlátí, tak se snaží ještě na poslední chvíli získat další a další pravomoci. A když to nejde v rámci Lisabonské smlouvy, kterou jsme značnou část svých pravomocí teda předali do Bruselu, tak to zkoušej tak, že ve třech zásadních věcech podle Istanbulské smlouvy, a to jsou daně, sociální věci a zahraniční politika, se musí rozhodovat takzvaně ve shodě. To znamená, všechny státy s tím musí souhlasit a každý stát má právo veta. A teďko přichází postupně informace, že Evropská komise chce, aby se ten způsob hlasování změnil na hlasování většinou.
Což znamená, že co si Němci s Francouzema upečou, ty ostatní jenom koukají, protože už jako do toho nezasáhnou, protože ano. Je přehlasujou. Takže to se snažíme teďko zastavit a ty legislativy, prostě, která se o tamtať hrne, je strašně moc. A navíc celý ten vývoj rozštípl Juncker, když prohlásil, že má ošetřený demokraticky, aby kandidáti do Evropské komise, kteří se mu nebudou líbit, aby tam neprošli. Jo? Což je demokraticky řečeno, že si možná myslí, že je říšský císař, nebo já nevím co. Tak on mluví s těma mimozemštěnama, tak asi si myslí, že je po druhý lávy koně, jako bych s nima mluvil taky tak, asi. Jinak, co je největší svinstvo, pane poslanče? Všude ve světě v parlamentní demokracii zatím ještě platí, že tím, že se zvolí nová sněmovna, tak končí zaprvé stará sněmovna, to je logické, to končí i Evropský parlament, ale končí i vláda. A teď se dovládne jenom do té doby, než se oznámí nová vláda, dostane důvěru. V Evropském parlamentu a v Evropské unii to tak není. Já jsem úplně s hrůzou zjistil, že až do října letošního roku bude vládnout novému Evropskému parlamentu stará Evropská komise, tedy nadřízený orgán. To je něco tak zrůdného a řekl bych autoritářského, že by se s tím taky něco mělo, pokud uspějou ty ENF a další strany. Pane Kapale, podívejte se, co všechno stačilo popodepisovat Sobotka po prohraných volbách. No. V zimě ano. 17. Jo? Včetně litia, který už je totálně ztracený. No, litium vyřešili šalamounsky, protože vlastně Geomet, který je vlastníkem těžebních práv jako česká firma, tak European Metals Holding, ti Australani podivní, že jo, kteří v životě nikde nekopli, tak koupili tuhle firmu. A tím pádem se stali vlastně českou firmou a majitelem těžebních práv. Ano, už je to ztracený. No. Je to ztracený. Takže to je samozřejmě problém. No a co se týče těch voleb, tak tam je ještě jedna věc vlastně důležitá říct, že vlastně ten nový Evropský parlament bude mít možnost ale tu starou komisi nějakým způsobem odstínit, protože už jim nemusí schvalovat ty další zákony, které tam budou posílat. To je jediná možnost, nemusím schvalovat. Jenomže, aby... Jenomže oni to obejdou, protože mají různý cestičky, že ne všechno musí jít přes ten parlament. A hlavně ani nebudou, aspoň já jsem obávám, rád bych, aby to bylo jinak, a tyhle ty vlastenci ani nebudou mít většinu v tom parlamentu. No, ona je otázka, jak to bude spojený, protože já si myslím, že jak jsme se bavili o těch třetinách toho elektorátu, takže to bude platit i v tom europarlamentu. Jo, že to bude taky na třetiny, třetina socialistů, třetina nějakých, řekl bych, takových těch lidí okolo ALDE, okolo těch, řekl bych, pravicových socialistů, nebo já nevím, jak to nazval, protože tam žádná pravice není, co si budeme povídat. Jo. A vlastně ten zbytek toho ENFu. Jo. A pak je otázka třeba, jak dopadne Maďarsko, kam půjde Fidesz, jo, který ho vyhodili teďko z People's Party. No. Ano, ale jo. Já už se uskutečnil setkání Viktora Orbána s Matejem Salviniem. Říkal moc si rozuměli. No. O tom, že tam taky byl v Maďarsku, nějaký v Polsku. No. Takže vypadá to, já to nechci zakřiknout, ale vypadá to, že Fidesz bude taky do této frakce, což by bylo velice dobrý, protože tam bude, oni taky mají málo. Dobře, ale nesmíme zapomínat prostě, že teďko do té hry začnou vstupovat další partie třeba ze Skandinávie, švédští demokraté, ano. Praví Finové. Jo. A AfD? AfD samozřejmě, že jo, německý. Uvidíme, jak se... Je otázka, jak poškodilo FPE ten Strachyho skandál, což jako u takovýhleho mazáka prostě takhle naletět, jako docela je podivný. Ale údajně už měl nějaký alkohol v sobě a byl takový nějaký vláčnej. No ale přesto všechno, jako politik, který je 20 let v politice, musel vědět, že po něm půjdou. A že se mu budou snažit nacpat buď to nějakou ženskou do postele, nebo prostě nějakým způsobem ho znemožnit. No, ona tam nějaká ta ženská taky byla. Tam ona tam byla a podle těch nohou vypadala docela hezky. No. Já nemyslím tu reportérku, která si hrála na tu neteře oligarchy. Každopádně
Já jsem, jak si myslíte, že se to projeví na volbě rakouských voličů, co se týče svobodných Rakousku? Bude no, to mít ten efekt? Tady je zajímavá jedna věc, protože, jak víte, tak volbu prezidenta v Rakousku provázely volební podvody. Ano. A je teď otázka, jestli se ty podvody podaří zopakovat v těch mimořádných volbách, které by měly teď nastavit. A nebo jestli naopak ty svobodní posílí. Jo? Protože Kurz v podstatě to vyprovokoval, ten pár vlády a demisi vlády vlastně, že odstoupili vlastně ty ministři. No a Van der Belden, že jo, ten mu to schválil okamžitě. No. Takže, zelený, takže je otázka vlastně ten Kurz, s kým vlastně má plán jako na další akci, protože určitě má nějaký plán B, on je sice mladý, ale okolo sebe má partu mazáků, takže určitě ty 3-4 tahy dopředu nějak mají připravený. Ono se jedná taky o to, že ale fakt je, že ty tahy můžou mít připravený, ale voliči s tím můžou zamíchat. Pomůžou, pokud budou... Jak jsme viděli v Americe, že ho s volbou Trumpa. Ano, ale s Kurzem je to problém. To byly protáhlý tváře v ČT. No to byly teda, ano, oni nevěděli, co mají říkat. On totiž je členem lidové strany, ta je ve frakci těch lidové strany v Evropský a byly tam z Rakouska informace, že ty protimigrační opatření, například přijetí zákona o zákazu těch šátků ve školách a tak dále, takže byly dotlačený tím koaličním partnerem Svobodnými. A on teď Kurz, když se jich okamžitě zbavil, protože on vyhodil Stracheho a ostatní, co tam byli, tak dali demisi. Víte, ale on je zvláštní. Jak on se postaví? Víte, co je na tom zvláštní? Bej to všude jinde, tak Strache odstoupí a nahradí ho Hofer. Ano. A jede se dál močálem černým podél bílých skál. Tak, ano. Ale aby to vyvolalo takhle celý pád vlády, celý volby a tak dále, to je velmi neobvyklý. To znamená, že to musí být zase zatím nějaký další plán. Zřejmě počítají s tím, že zákaz šátků sjednotí muslimy proti svobodným a že už jich je tam tolik, aby zase, jak zvolili Van der Beldena, že jo, takže budou víc zvolit Kurze. Jo. Takže je a to... Kurz, ten v podstatě bude v té frakci a ten je proevropský, takže je to sluníčkář, ano. Takže je docela možný, že zatím byli nejenom nějací reportéři, ale že to bylo tak propracovaný, že se o tom nějaké analýzy... Ale tak je to 2 roky starý, 2 roky to sušili, než to na něj vytáhli týden před volbama, aby se s tím nedalo nic dělat. Přesně tak, ano. Přesně tak to bylo naplánovaný, ale hlavně je tam jakoby z tajných služeb. Jo, samozřejmě. V tom dokonce jsem četl někde takový názory, že by tam mohl být Silberstein a nebo Mossad, jako z izraelské strany, nevím proč, ale no kvůli Silbersteinovi. Každopádně to je přesně takhle načasované, o co se snaží tady u nás, že vytahují ty špíny na jednotlivý kandidát, přesně řečeno na SPD, tak tady nikde, a to se moje otázka, pane poslanče, já jsem nikde neslyšel, kromě vyjádření členů SPDáků SPD o tom, co dělala předtím kandidátka nebo volební lídr Alternativy pro Českou republiku, paní Samkovou, tak jsem nikde nečetl nevyjádření, nikde jinde, že ona v podstatě přeběhla z několika stran a přelítávala to všelijak možně, ale i názorově. To se dneska nemluví, ale o Ivanu Davidovi se do nekonečna mele, když on byl členem Zemanovy vlády? Tak na jednu stranu ta alternativa je poměrně bezvýznamná. Je. Jo. A když se podíváte, kdo tam je naskládaný pod doktorkou Samkovou, jo, že jsou tam ty 3 dezertéři vlastně ze SPD. Dezertéři, zrádci. No, dezertér je zrádce, že jo, v podstatě, že jo, protože oni taky to bylo načasovaný tak, aby nás to zasáhlo před volbama. Protože kdyby byli féroví, tak do těch vole počkali jo, i když chtěli odejít. A to, že měli připravenou okamžitě další partaj, do který přeskákali v podstatě, to znamená, že si to museli připravovat prostě hodně dlouho dopředu. A všechno ostatní, že říkají, že to tak nebylo, že během 14 dnů měli založenou novou partaj, tomu nevěřím, protože SPD jsme zakládali 3 měsíce a to vím, byl jsem u toho. Že?
To je jasný, že to měli připravený. Takže já si myslím, že to je zase jenom prostě taková ta odsávačka těch hlasů, aby měli nějaký procento nebo nějaký zlomek procenta s tím, že prostě my ho mít nebudeme. Ano, o to jo. Tam jde. V podstatě náš boj o ty mandáty v Evropském parlamentu, jde o to, aby tam nebyli ti, co tam byli doteďka. Že jo? Ano. Protože to je hlavní to efekt. Hlavně by tam a největší sranda tady na tom všem je samozřejmě britská účast a strana Brexit Nigela Farage, jo, který v podstatě, zaprvé oni mají teď víc hlasů než lejbristi a konzervativci dohromady. Ano, oni vedou moc. A nesmíme zapomínat, že pořád ještě existuje UKIP, jo, který má taky asi 10%. Jo. Takže oni ty Britové jako s těma hlasama taky můžou ještě zamávat docela, protože když už tam půjdou, tak pořád ještě do toho září budou schopní hlasovat. A což je v podstatě ta životnost stávající Evropské komise, že jo, jak jste říkal. Takže, no, a oni mají tam, já si teď vzpomínám, nějaké 40 hlasů nebo kolik, jo, nebo 30, teď nevím přesně, už nepamatuju si to, no, takže to je v těch počtech vlastně těch třetin, jak se předpokládá to rozdělení, tak to je jako poměrně dost velká síla. No právě u těch Britů to je taky velmi zajímavé. Takže a teďko, pardon, ještě abych dokončil, takže může se stát, že prostě Evropský komisi se vrátí touto cestou vlastně jako odplata za veškerý to šikanování a ten nesmyslný tlak, který vyvíjeli na Británii, aby neodcházel. Tak se to snažili maximálně znepříjemnit a odstrašit ty případní další následující. To bylo záměrně, no. To byl odstrašující příklad, aby další neodcházeli. Ale já jsem chtěl říct jenom věc, že se záměrně v té Velké Británii ten Brexit protahoval, nedoházal. Ať tam Májová řekla dobrou věc, špatnou věc, tak to odmítali. Takže oni se opravdu zúčastní vole, protože tam v té době ještě budou. A řekněte mi ale, co když potom oni v tom září, říjnu nebo kdy opravdu odejdou a ty poslanci odejdou, kdo je nahradí? Anebo Bude to menší. No. To bude. Jasný. A je přitom zajímavá jedna věc, protože teďko zase, že jo, Mayová nechce Brexit, to si budeme povídat. Jako ona dělá všechno pro to, aby to zkomplikovala, aby to bylo složitý. Ale zajímavý bylo, že před nějakou dobou jsem měl možnost mluvit s jedním poměrně vysoko postaveným diplomatem britským a on říkal, že v podstatě Britové jako občani už jsou tak naštvaní, že kdyby došlo k druhému referendu o Brexitu, tak ten Brexit vyhraje s obrovskou převahou. Oni o tom nedávno jsem četl, že Májová zvažuje vypsání nového hlasování. No, chtějí to otočit, aby to nebylo o Brexitu, takže to bude hlasování o té smlouvě. Ale zatím to vypadá, že jako šance, že by parlament schválil tuhle smlouvu, je mizivá. Aspoň to říkali dneska v rádiu. Jasný. Vrátíme se k nám sem do České kotliny, abych tak řekl. Jak si myslíte, že mohou dopadnout ty největší zrádci, kteří si založili vlastní strany těsně před volbami? Mám na mysli pana Teličku a pana Štětinu a ještě někdo. Myslíte si, že ti lidé budou tak neinformovaní, aby byl diplomaticky to řekl, že by jim mohli dát tolik hlasů, aby se dostali přes 5%? Tyhle ty dvě skupiny? Já si myslím, že ne, ale... No... Já upřímně doufám, že jim to nedají. Jo, protože neumím si představit jako po všech těch škodách, který napáchal pan Telička a pan Štětina, jako že by ještě jako lidi je tam zvolili. Teď už jako se všeobecně ví, co jsou zač. Jo. Takže jako opravdu to, jakým způsobem Telička zaříznul český zemědělství, když dělal přístupový protokoly, to, jakým způsobem, že Štětina tady schovával teroristu hledanýho, ve svém bytě. Ve svém bytě dokonce. No. A prostě všechny tyhle ty skandály a ty aféry, které jim z mě naprosto nepochopitelných důvodů procházely pořád, tak to přece musí být dostatečný důvod k tomu, aby prostě lidi jako s hnusem zahodili jejich kandidátky. Vrátím se k další takové události, Milion chvílek. To byly, jak jste říkal, tři študáci, založili si tečují na peníze, já jsem koukal, že už někde jsem se domáknul tady, že oni si totiž ty neziskovky
přeposílají všelijaký ty peníze, přičemž ta největší část těch peněz, mimochodem 13,5 miliardy jde z našeho státního rozpočtu na neziskovky, takže se ptám poslance SPD, dá se proti tomu v parlamentu vůbec něco dělat, aby se tyhle ty neziskovky neplatily z našeho rozpočtu, protože to jsou nikým nevolení lidi, kteří se snaží ovlivňovat politický život, snaží se teď ty demonstrace, se snaží v podstatě zrušit demokratické volby. Prosazuje to SPD ve sněmovně? Tak prosazujeme samozřejmě, protože neziskovky s politickým programem, to je náš, řekl bych, úhlavní nepřítel. A my jsme jejich úhlavní nepřítel. Ale je vidět, že ty vlivy skutečně jsou silný, protože vzpomeňte si, když Andrej Babiš vystoupil s tím, že se zatrhne financování politických neziskovek, tak za 3 dny to zrušil. On to nechtěl zatrhnout, on to chtěl snížit o 3 miliardy. No. No ne, tam se jednalo takhle, že se přestane financovat čistě politické neziskovky, protože většina těch neziskovek má vedle těch politických ještě nějakou další činnost, kamufláž, nějakou humanitární kamufláž, no takový. No takže otočil za 3 dny takovým fofrem. Protože zřval Šimon Pánek, no dobře, který je na americké ambasádě jako doma, tak otočil, ale doprší se práce. Vždyť to je každému normálně uvažujícímu člověku jasný. No, kdyby to bylo každému normálně uvažujícímu člověku jasný, tak nevolí ty partie, které tam jsou, ale volí SPD. No to je pravda. To protože je můj protože my jsme chudí a počestní, což je naše obrovská výhoda a obrovský nebezpečí, protože politik, aby ho protlačili nahoru, tak musí být vydíratelný. A to my nejsme, protože na nás nic nemají. Jo. Ale vymýšlej si aspoň. No, vymýšlej si, ale pořád je to papírový drak, že jo. Vemte si jenom, co říkáte trestním oznámení Kateřiny Konečné na SPD, že SPD lhala a že to je pomluva, že není pravda, že by hlasovala pro zvýšení migrace při tom nadřazení, já to možná, že to je směrnice o nadřazení afrického národa nad evropským. V podstatě všechny migrační národy jsou nadřazeny nad tím evropským podle Evropské komise, že jo? Ale ne, přímo na tenhle tom, že ona tam hlasovala jasně a teď a tvrdí, že to není pravda. No tak doktor David to nazval konečné řešení. A jako pokud tomu soudu dojde, no tak jako my se samozřejmě bránit nebudeme, ať to podá. To je její jako svobodná vůle. Ona to podala na policii. No a doktor David má na to takový bonmot jeden, že říká, že každému má být umožněno, aby se společensky znemožnil. No, takže ať se znemožní společensky, ale ona, je to zase načasovaný tak, aby ta aféra, že podala trestní oznámení, byla před volbama a potom to řešení bylo až po volbách. No to bude dlouho. Já jsem teď na Facebooku právě viděl, jak zase tam slibuje hory doli černý les, tak jsem k tomu napsal, že předpokládám, že to předvolební procitnutí a pochopení věci, že jo, co tam dělala těch 5 let vlastně, že jo. A že to předvolební procitnutí v případě úspěchu, což znamená, že najde dost pitomců, který to hodí, tak vystřídá povolební zapomenutí, jako vždycky, jako že vždycky, konec konců, když jsme to tam viděli. Ale musíme si uvědomit, že tato soudružka v životě nepracovala. Ano. Ona nedělala nikdy nic jiného, než že byla v parlamentu. Jo. 18 takže byla zvolená do parlamentu. Ta ví o reální práci asi tolik, jako o mléčný dráze. Jo. Takže to prostě jako si musíte uvědomit, koho tam volíte, jako co ty lidi mají za sebou. Jako, když to vemete, já nevím, já to vidím ve sněmovně, piráti, kteří ještě studujou, je jim 18, 20, 22, jo. Jako, jak ty lidi můžou prostě rozhodovat o zákonech, který ovlivňují prostě životy 10 milionů lidí tady v Čechách. Jo. A přitom, když čtete to jejich vyústění do těch médií, tak je to trapný. A oni, jako každý mladí, jsou na myšlení. Já jsem to viděl na jedné té debatě, kde byl takový mladěch z Pirátů a to bylo něco příšerného, jak byl namyšlený. A v podstatě oni si teď ale hodně naběhli tím, že káží vodu, pijou víno. Mám teďka na mysli, jak pan primátor Atomový Hřib
se rozhodl v rozporu se vším demokratickým smýšlením, že budou hlasování o metru, kde jsou 10 miliardy v radě, magistrátní radě, teda hlavního města Prahy, tajné. To znamená, že to nebudou ani z toho výstupy, ani se nedozvíme hlasování, jak kdo hlasoval. No to nemá obdobu. To samozřejmě ne? Jako u partaje, která má plnou pusu transparentnosti a toho, jak chtějí, aby všechno bylo vidět, že jo, tak je to zajímavé. No. Ale je to přesně, jak říkáte, no, každou vodu pijou víno. Ano, přesně tak. Nebo jak ale lidi už by to taky měli pochopit, že vlastně je obelhávají. Ale přitom, když jsem četl, a teď to je další otázka, trošičku ty politologické odhady, tak oni tvrdí, ty politologové, samozřejmě jsou to ty sluníčkáři, jo? Nejsou to politologové, kteří by se tím neživili, že Andrej Babiš získá tak odhadem, prosím, 6 mandátů. Piráti při tom, co všechno vyvádějí a co, jak jsou nemožní v sněmovně, 4 mandáty. 2 až 3 mandáty odhadují u ODS. Bylo to ještě před tou aférou s tím Langem, k tomu se dostaneme. A teď poslouchejte, 2 až 3 mandáty odhadují u SPD. U komunistů odhadují 2 mandáty, topka by tam není vůbec nic, a pak tam je ještě, myslím, stan. Že stan 1 mandát. Stan KDU, no. Stan KDU 1 mandát. Bylo to spočítané na těch 22 mandátů. Nebo 21. Jak vidíte tyhle ty politologické ty hrátky? Myslíte si, že opravdu se budete tahat z ODS o 2 až 3 mandáty? No, samozřejmě je to hodně záleží na lidech. Všechno záleží na lidech, jestli si uvědomí, jak prostě, jak závažný, jak přelomový jsou ty volby, jak důležitý je každý hlas a jak důležitý je přemýšlet, komu ten hlas dají. Jo, protože jestli ten hlas bude promrhaný na nějakou bezvýznamnou partaj, která se tam nedostane, anebo jestli si řeknou dobře, tak já chci, já nevím, samostatný Československo, tak ho dám partaji, která to prosazuje. Že? To jsme my, no Česko teda, pardon. A nebo chci větší unii a ať se tady o nás starají, ať nám dávají dotace. Ať zrušej náš stát, ať zrušej suverení. Ať zrušej stát, ať prostě každý tady bude to a migranti tady budou chodit a bude tady prima, budou tady černý chlapy jo. Tak, a ženský v vlantusí. No, ženský v pytlích a bude to. Takže a zvolí si třeba tu topku zrovna nebo to KDU. Ale jako volit partaje, kterých je tam dalších 30 nějakých, kterých jsou bezvýznamný, bez šance se tam dostat. To je opravdu jako... Já jsem demokrat, jo, a mně se strašně příčí jako vědět, že to jediný právo v demokracii, který mám, který teďko můžu uplatnit ten pátek a v sobotu, že prostě to nějakým způsobem může ten hlas můj ovlivnit něco a já to zahodím prostě do koše pro nějakou partaj, kde sice se znám s Pepou, kterým jsem to slíbil, ale vím, že prostě on se nikdy nepřehoupne přes ty procenta, aby se tam dostal. Takže jako mně to přijde takový strašný nevážení si sama sebe, jo? Když jako ten hlas, který je důležitý, váš hlas je důležitý, můj hlas, vaší paní, jo? Prostě poslední trafikantky a posledního prostě člověka, který se živí rukama někde, všechny ty hlasy jsou si rovný a všechny jsou důležitý. Jo? A přijde mě prostě takový strašně proti všem zásadám demokracie a proti všem zásadám sebeúcty prostě dělat to, že ten hlas zahodím, že ho promrhám, že prostě nemám, vzdám se sám té možnosti něco k tomu říct, něco to ovlivnit. Jenomže můžou mít lidi výhrady k jakýkoliv partaji, protože v žádný partaji není všechno zlatý ani všechno černý. Ale musí být tam přece jasný ten cíl, který máme, jestli ten cíl odpovídá tomu, co ty lidi chtějí, anebo nechtějí. Jo? A pak si musí najít, když ten člověk ví, jak chce, aby to tady bylo, tak si musí najít volitelnou partaj, která nějakým způsobem splňuje tenhle požadavek, která jde tím směrem. Jo?
A jako ze všech těch vlasteneckých stran, tak SPD je jediný, protože my jsme členem ENFu, té frakce v Evropském parlamentu. Máme jasnou strategii, deklarovali jsme to několikrát, dokonce i tady na Václaváku, kde vystoupila Marine Le Penová, vystoupil Wilders, kde zazněly ty hlavní teze, co vlastně chceme. Jo. To znamená, chceme reformovat Evropskou unii a když to nepůjde, chceme odejít. Jo. Ale ne, že strávíme další 20 let pokusama o reformu něčeho, co se reformovat nedá. Nedá. Jo. Prostě zkusíme to, já nevím, půl roku, rok, a když to nepůjde, tak prostě článek 50 Lisabonské smlouvy a odchod. Jo. No, ono to ale současně by se muselo změnit sněmovna a senát. To je předpoklad, protože za současné sněmovny a současného senátu, samozřejmě, když pan předseda senátu Kubera řekl, pane Kapale, my máme, neprojde žádné referendum. Dali jsme dohromady kuchařku pro Czechzit, jednu bodovou, jsme ji nezveřejnili, ale ten první bod, který tam je, který je zásadní podmínka Czechzitu, je, že SPD musí vyhrát volby, ano, aby mělo sílu to prosadit. Ano. To máte naprosto pravdu. Ale nejenom v sněmovně, protože to je ústavní zákon, tak i v senátu, protože to musí, jakmile to senát jednou záporá, to byl to Kubera řekl, že ať tam přijde v jakékoliv podobě návrh ústavního zákona o referendu, v jakékoliv podobě, že zaručuje, že to senátem neprojde. Dobře, ale zatím pořád ještě sněmovna může senát přehlasovat prostou většinou, což jako není zase tak špatně. Ústavního zákona ne. Ústavního musí být 120, no. Ne, vůbec. Ústavního zákona, jakmile senát ústavní zákon zasekne, tak už přesto nejde vlak. Vzpomeňte si, pane poslanče, Chovancův návrh na změnu ústavního zákona o tom, že člověk by měl mít právo se bránit ze zbraní, a sněmovnou to prošlo, senát to zamít a už se o tom nebude nikdy v této podobě hovořit. U ústavního zákona má senát jedinou pravomoc a to je tato nepřehlasovatelnost. U ústavního zákona. Je to špatný, ale je to tak. No ale přesně jste to řekl, to musí být lidi. Ještě řeknu to jinak. Hodně lidí tady, a nejenom ze SPD nebo příznivců SPD, ale i z jiných stran volají o referendum, aby v referendu mohli vyjádřit svůj názor. Tady ty volby, to je referendum. Ano, máte naprosto pravdu. Tyto volby jsou referendem o Evropské unii. Ano. A o protože naší budoucnosti. Ano, protože v momentě, kdy se tam dostanou vlastenecké strany, tak je jasné, že občani řeknou jasné ne Evropské unii a tomu diktátu, jakým způsobem nás tady potlačujou, jakým způsobem nás drancujou, protože všechny ty obrovské miliardy, které odcházejí každý rok, ať už jsou to členské poplatky, anebo jsou to různé formy dividend a nějakých vnitrofiremních transferů, které odcházejí do zahraničí, kde se to dělá tak, že v podstatě ten výrobek, který se tady vyrobí, ten polotovar v těch montovnách, se vyveze za režijní cenu ven a za plnou cenu se to prodává potom z Německa nebo dokonce dál, i nám sem. Dokonce i nám zpátky, ano, přesně jak se děje u aut. A takže vlastně přidaná hodnota, která se tady vytvoří, je vyvážená ven. Ano, je to tak, bohužel. A proto my říkáme, jako když se mě lidi ptají na Czechzit a že přijde Srapa Neštovice a Armagedon, tak já říkám, to není vůbec pravda, protože máme sice většinu exportu do Evropské unie, ale za jaký ceny? Jo, protože pakliže že prodáváme za ceny, ve kterých není ta přidaná hodnota, tak tady nic nezůstává. A to je potom opravdu lepší to prodávat do Ruska, do Číny, ale za plnou cenu. Ano, nehledě na to, že to je taky trh, který je zaprvé nenasycený. Obrovský, když víte, že se do toho, že se stává triumvirát Čína, Rusko, Indie, no tak to máte největší trh na světě. No, tak, když do toho připočítáte BRICS jako takovej, že jo, ještě, tak to může být ještě zajímavější. A BRICS ano, jako takovej, takže to je ještě zajímavější, přesně tak. Takže já to říkám tak, je to v podstatě referendum a měli by se to ty lidi uvědomit a jít co nejvíc k volbám. Ano. Protože jinak opravdu musíme říct, pane poslanče, ještě jednu věc. Co současný Evropská komise a Evropská unie chce? Víc Evropy, méně soběstačnosti států. To je základní. Zrušit hranice? No, zaprvé, no, tak ty už jsou zrušený, že jo, šengenskou dohodou. Myslím mezi vnitřní hranice. Převést Evropu národních států na Evropu euroregionu. Ano, přesně tak. Že,
což v podstatě snižuje úroveň toho vyjednávání. A je to to, co jsem říkal, že ti zástupci těch regionů potom budou stát v řadě s čepicí v ruce a žebrat o dotace, aby ta všemocný cár vlastně z Bruselu jim potom něco pustil zase zpátky. Co říkáte tomu, že po Junckerovi tam má přijít další taková postavička podivná, Němec Weber? No už je, předem vybraný. To je dost děsivá varianta. No, my máme svého kandidáta, že jo, a tím je Matteo Salvini, kterého bychom tam chtěli dát a věřím, že má kvůli tomu Juncker špatný spaní. No ale myslíte si, že i přesto, že Juncker tam a Evropská komise vydali to prohlášení, že bez toho, aby to, ten starý Evropská komise schválila toho člena, takže se tam bez jeho souhlasu nemůže nikdo dostat, no tak jak to chcete udělat, když tohle to tam bude platit? No teď je otázka samozřejmě, jak budou rozděleny ty síly. Jo? Když se vytvoří ta blokační třetina, tak je možný prostě většinu akcí té Evropské komise zablokovat a může dojít k takový ty patový situaci, že oni se taky nehnou. A pak budeme moc vyjednávat. Co říkáte tomu, co říkají ti sluníčkáři a různé ty štvavé vysílačky a weby? No tak oni tady nadávají na Evropskou unii, ale přitom se snaží se tam dostat. Vždyť je to přece nelogický. A ještě říkají lidi, kteří nemají rádi Evropskou unii, tak ať nechodí k volbám. To je takovej, řekl bych, až zločinecký záměr tohleto. Jak tak vycházejí z toho, že lidi jsou hloupí a že jim na to naletějí. A my zase vycházíme z toho, že lidi prostě už jsou naštvaní, jak jsou ožebračovaný, protože podívejte se, když někdo chodí do práce a pracuje poctivě a na konci měsíce je rád, že zaplatí faktury a zůstane v černých číslech, tak to není nic jiného, než že otročí zabita stravu. Hmm. A podívejte se, to jsou 3 miliony lidí u nás, 1 milion pod hranicí chudoby, 2 miliony těsně nad ní. Jo. To, jakým způsobem nechává tenhle stát živořit důchodce a seniory, který si můžou vybrat, jestli se nají, nebo si koupí lístky, anebo si zaplatí topení. Protože navíc nemá, že jo, když má, nevím, 7000 důchod, tak jako z toho se fakt žít nedá, pakliže potřebuje více jak 2 rohlíky denně. A mě to je strašně líto, protože je to obrovská neúcta k těm lidem, což jsou v podstatě naše rodiče. Každý, kdokoliv z nich mohl být náš rodič. Že jo. Ten nátlak na to, aby prostě nechoďte volit, víte dobře, že systém se dá rozložit jenom zevnitř. A my, když tam nebudeme mít svoje lidi, tak to neovlivníme. Jinak na tom to stojí. Jo. To je zrovna tak, jako když ve Švédsku rušili senát, jo, tak jednak museli senátorům slíbit doživotní renty ve výši jejich senátorských platů, aby odsouhlasili senátoři sami, že se teda rozpouštějí. Stejně jako federální shromáždění u nás. Jo. A došlo k tomu, že potom samozřejmě jako i tahle s touhle rentou, to Švédsko, to vyšlo neskutečně levněji, než udržovat ten senát. Veškeré ty baráky, náklady, obslužný personál a takový. Takže radši prostě jim ty peníze dali a poslali je domů, aby jim do toho přestali mluvit. Jo. Takže stejným způsobem jako to může proběhnout v tom parlamentu, protože když tam nebudeme mít svoje lidi, tak nic neovlivníme, je to docela jednoduchý. Ale jak říkám, ty lidi, kteří tohle to prohlašují, tak vycházejí z toho, že voliči jsou hloupí a že dost voličů jim na to skočí a půjdou radši okopávat mrkev na zahrádku, než aby prostě si vzali kravatu a šli si vzít kravatu, projít. Tam už obří monterka, prostě se z toho nestřílí. No, nestřílí, dobře, no, ale tak zase někde to berou jako společenskou záležitost. Že? Někdo jo, někdo ne, já sám jsem viděl. A šli volit a ještě k tomu, že by mohli jít volit SPD třeba. Že? Ano, já jsem při parlamentních volbách, pane poslanče, zažil na vlastní kůži, že jsem přišel do té volební místnosti a tam přišel mého kamaráda syn s manželkou a protože si přestavujou domek a mají to hned vedle, tak tam měli zem, tak byli v těch monterkách od Malty a se umyli si ty ruce a šli tam takhle v tom pracovním odvolit. A nikdo se nepozastal. A dokonce jim nikdo nezakázal volit. Ale on to byla spíš taková jako reminiscence na jeden citát,
když, já už nevím, kdo to prohlásil, že demokracie je, že jednou za 4 roky si veme kravatu a jde si užít 4 hodiny demokracie do volební místnosti. Že jo? A fakt je, že moment těch voleb, to je moment, kdy se řada politiků potí, protože neví, jestli tam ještě zítra bude mít volný vstup nebo ne. Jo? Je to v podstatě způsob, jak s těma politikama zúčtovat. Legální způsob, demokratický způsob. Jako to, že se prostě postaví parta komparzistů někam na náměstí a začne vykřikovat hesla a mávat prefabrikovanýma kartama a transparentama, no tak to samozřejmě je o něčem úplně jiným. To nemá s demokracií vůbec nic společného. Tak oním to, takhle, musíme říct, že ani pro vás, jako pro Jiřího Kobzu, ani pro SPD, stejně jako pro mě, a pro rádio není Andrej Babiš žádný lumen. Jo? Je to zločinec v podstatě. Nicméně jsem mu musel dát zapravdu na tu včerejší velkou demonstraci, když to odbil větou, ať si založí politickou stranu a ať vyhrajou ve volbách. No ale to řekl naprosto správně. Právě, proto říkám, že jsem s ním souhlasil. No. Teďka na ono, závěr... ono totiž jde o to, že těm demonstrantům se podařilo prosadit, že Ondráček, komunista, není předsedou Komise pro kontrolu BIS. Ano. Podařilo se jim vyřadit Ševčíka z Rady pro Český rozhlas, že jo? No, pro televizi, nebo co to bylo. Jo? A tak prostě jim to vycházelo. Tak si myslí, že teďko prosadí odvolání Benešový. Ale Benešová, zaprvé to je statečná ženská, protože ona byla ta, která prohlásila, že něco o té justiční mafii, ano, a taky si zatím stála. Ano. Jo? Takže to přeci jenom jako ukazuje jistou pevnost v názorech. No a samozřejmě není možné, aby prostě 0,0 nic procent lidí tím, že prostě se sejdou na náměstí a začnou něco vyřvávat, tak aby začali ovlivňovat to, co zvolili miliony lidí. Aha. To je zrovna tak jako 10, 20, 30 tisíc lidí nemůže vynutit odvolání prezidenta, který ho zvolilo 5 milionů lidí. Ta 2,5 milionů, že vlastně 5 milionů voličů. No tak těch voličů je 8,5, ale bylo tam asi 5 milionů. No, takhle. Poslední taková téma před přestávkou. My jsme tady rozebírali to litium a lidi se na to hodně ptají. Už jsme tady řekli, že já nevím proč, to je moje otázka, proč ten geomet, včetně ředitele Pavlíčka, proč se nechali těma Austanama koupit? Samozřejmě, víme proč, prachy, velký prachy do kapsy, ale to se nedalo tomu zabránit. V podstatě není jak. Není jak. Jediné, co se dá udělat, je změnit báňský zákon s tím, aby byly jasně stanovené poplatky, které ta těžařská firma odvádí za to, když těží některé ty strategické suroviny, což litium je. Jo, která, zatím se to uvádí, že to je tuším do 10%, ale vím, že Bakala odváděl nějaký 0,3% za to uhlí, který tam vytěžil. O čem se taky nemluví, což je zvláštní. Že? Ano, nemluví. Jo, že v podstatě to dostal zadarmo. Ano, zadarmo. Jo? Matonka dostává, platí 2 koruny za kubík, jo? Toho, co vytočí. Jo? A spočítejte si ty marže potom. Takže já si myslím, že v tom je zakopaný pes, jenomže zase, aby jsme tohle mohli prosadit ve sněmovně, tak je nás na to málo. Protože ty, co stojí proti nám, tak v drtivé většině prostě mají to máslo na hlavě, že oni byli ti, kteří schvalovali tu původní verzi. No právě, my se jedná o to, to byl státní podnik. Státní podnik, a možná se pletu, Geomet byl státní podnik, to nebyl soukromý podnik, státní. A státní podnik řídí stát, potažmo teda ministerstvo. Potom byl privatizovaný, nebo bylo to zprivatizovaný a koupil to ten majitel teďkon. Já nevím, jak se jmenuje. Ale to je soukromý podnik. Geomet byl státní podnik. No, dřív tady byly všechny podniky státní. Ne, teďka jo? Ještě, když jo? On měl dostal... Tak to nevím. Když dostal to právo k tomu výzkumu geologickému a tím pádem i to těžební právo předtěžební. Tam jsou dvě firmy. Jedno je Česká deponie, která vlastně těží už to předupravený litium z těch odkalových jezírek. To je Janeček. Ten má jenom když se těžil cín, tak ty haldy. No a tam v podstatě tam, to litium už je předpřipravený. Tam je, ano, ano. Ale ten Geomet, nevím, jak je na tom. Geomet byla státní firma. A já se ptám,
to se nedalo zabránit prodeji státní firmy. Dneska už to ne, dneska už je to pryč, že to prodaný. Ale v době, kdy se to rozvířilo, tak ještě byl státní firma. Nemá tam to ministerstvo. No, ono je potom, pak se můžeme ptát taky, jak došlo k podpisu toho prvního memoranda, že? No tak to víme, to byl ten Havlíček. No, Hiner. Cože? Hiner. Havlíček podepsal to druhý. Ten to první podepsal Havlíček, to memorandum, to, který bylo, že se tím Australům to dalo. Ale teďka oni by nám, velkoli se slíbili, já nevím, asi 13% z výtěžku. Jo, ale... Víte, jak se to dělá? Jak se to dělalo ve Venezuele? Oni tam těžili Američani, tak jim tam platí 3%, ale oni to prodávali svý vlastní dceřiný firmě za úplně pakatel, takže tomu státu dali prd a ta dceřiná firma to 200krát dráž prodala. Nebojíte se, že takhle by se to dělalo i s tím litiem, když to jsou 2 biliony korun, kdyby se to vytěžilo? No, ono to může být i víc, jo, protože ta jak teďko přišla direktiva vlastně o té elektromobilitě, že vlastně od roku 25 už by měly se vyrábět jenom elektrické auta. Já myslím, že to padne. Já taky doufám. Mimochodem je tady na to krásný volební klip pravých Finů, kde prostě zatknou člověka za to, že si šel zatopit do sauny dřevem. A on se probudí z obrovský noční můry a žena mu říká, jako co se děje, mu říká, zdálo se mi, že mě zatkli za to, že jsem topil v sauně dřevem. A ona řekla, klid, to jenom Evropská unie zakázala spalovací motory. Jo. Jo. Takže tady jako ta spotřeba toho litia bude určitě stoupat a ta cena taky. A jde taky nejenom o ty elektromobily, ale jde taky o to, že vlastně jak bude narůstat ta elektřina z těch obnovitelných zdrojů, která je nárazová, jo, protože někdy fouká, někdy nefouká, někdy svítí, někdy nesvítí, tak z těch nárazových vln je nutný tu elektřinu někam ukládat. Ano. Jo, takže tohle to bude obrovský trh litiový. To bude, a to litium bude mít ohromnou hodnotu, protože ten krásný český způsob, jak se ukládá tahle nárazová energie, to je vlastně ta přečerpávací přehrada. Že když je v noci přebytek energie, tak čerpadlama se vyžene voda nahoru do jezera a když je nedostatek, tak se to pustí zase zpátky přes turbíny. Ano. Což je nádherný způsob, opravdu jako čistý, ekologický. Bohužel máme jenom jednu. No ale tak, protože k tomu nemáme vhodnou morfologii. Že? Takže, vážení přátelé, protože máme, hezky se s panem Kobzou povídá, a uteče to vždycky jako voda. Takže my si teďka dáme 4 minutky přestávku a vy, jak vidím, už pilně píšete SMSky, takže potom budete moct zavolat i na telefon 731 720 756, ale po přestávce ve 8:45. A jenom bych poprosil, protože mi to tady nějak to tady to, takže ten první volající bude muset vydržet, než já to tady zase nahodím. Takže my si teďka dáme trošičku hudby. Půjdeme se takový, ale mě úplně vyschlo v puse. Taky se napiju docela rád. Tak začtete na hodinky opět naslyšenou. Tak máme po přestávce a protože ještě jednou dobrý večer, pane poslanče. Dobrý večer všem. Protože tady máme opravdu hodně dotazů SMSek, tak začneme hned s dotazy, abychom zvládli co nejvíce. Tak, tadyhle náš kamarád Pepa Žižka píše. Ahoj Vladimír, jsem šťastný za společnou fotku s panem magistrem Kobzou ze setkání v restauraci v Českých Budějovicích. To asi málo koho zajímá, ale moc za to děkuju. Pan Kobza je můj favorit. Dotaz. Nakolik pan Kobza věří v zisk alespoň 3 mandátů v eurovolbách pro SPD, ptá se Josef Žižka. No, teď nevím, jak to mám kvantifikovat, ale jako bylo by to hezký. Bylo by to dobrý. Dělám pro to, co můžu. Jasný. Tak další dotaz vezmeme. Dobrý den. Můžete ovlivnit sankce vůči Rusku?
Ptá se Milan ze Sankt Petersburgu. Myslím v Evropském parlamentu potom eventuálně. No, v Evropském parlamentu samozřejmě se ovlivnit dají, protože to prodloužení musí odsouhlasit parlament. Mm-hmm. A pak, když tam bude vlastenecká frakce dostatečně silná, tak je šance, že stejně jak bude silná vlastenecká frakce, bude silný i zdravý rozum, který by tam měl aspoň zkusit nějak jako se protlačit. No a potom jako ty nesmyslné sankce jako vůbec všechny, nejenom vůči Rusku, ale i vůči Iránu a podobně, že? Tak v podstatě zrušit nebo nechat doběhnout. Ten parlament není schopný navrhnout zrušení, ale může zamezit prodloužení. Není to ústavodárný, ale jenom schvalovací zařízení. Další dotaz. Dobrý večer, pane Kapala, pane Kobza. Píši již teď 17.42. Právě jsem si povídal s kamarádem, co se dnes vrátil ze Skotska. Chtěl přivést kvalitní single malt whisky, bylo mu ovšem na letišti řečeno, že pokud je cílová země ta, která je členem EU, tak nemůže. Tolik k často proklamovanému volnému pohybu zboží v rámci Evropské unie, ptá se Jiří Neuberg. To je zajímavý. To je zajímavý a je to ale protizákonný, protože teoreticky, jestli to měl v kufru, který odbavoval zvlášť, tak proč by mu ji nepovolili? No právě, já taky to nechápu. Že to je síl. Jako určitě mu nepovolili vzít si ji na palubu, ale to by musel koupit ve free shopu. Ale jinak jako nevím o tom. Nehledě na to, že Skotsko je součástí Velké Británie a Velká Británie pořád ještě je v Evropské unii, no. To za prvé, a za druhý je v součástí společenství EFTA. No, Británie je sice zakladatel, ale tím, že je členem EU, tak není členem EFTA. Že ona vlastně teďko jedná o tom, že by tam přešla zpátky k ním. No. A EFTA je společenství, kde samozřejmě by byl volný pohyb zboží bez celní, že jo? Tak je tam to divné. Tam má svoje smlouvy, ale vidíme teď na Švýcarsku třeba, kdy Evropská komise protlačila vlastně pod pohrůžkou omezení volného pohybu osob právě to referendum o zrušení držení zbraní. Zbraní, ano, o zpřísnění. Zpřísnění držení poloautomatických zbraní. Tak máme tady telefon, já to zkusím rozeběhnout. Tak hovořte, jestli vás uslyšíme. Dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme se, můžete povídat. Výborně. Dobrý večer, pane Kapela, dobrý večer, pane Kobzo. Dobrý večer. Chtěla jsem se zeptat, jaký máte názor na sčítání hlasů při těch eurovolbách. Jestli víte nějakým způsobem, jak to bude zabezpečeno a do jaké míry tam může dojít k nějakému zmanipulování? Tak my se snažíme samozřejmě o maximální objektivitu tím, že jsme všechny možné známé a poctivé lidi nominovali do volebních komisí, aby se účastnili právě toho sčítání. Samozřejmě těch okrsků je nějakých 6,5 tisíc, jestli si dobře pamatuju, a tolik známých nemáme, ale samozřejmě nejlepší způsob je prostě, když v té komisi jsou lidi, kteří jsou poctiví a kteří na to dohlídnou, protože taky jsme slyšeli o tom, jak dochází právě v rámci těch komisí, kde komise je složená vlastně na nějaký vesnici z jedné rodiny, že jo, tak tam, aha, když někdo zvolí nás, tak prostě vemu, hele, hlas pro SPD a je natržený, tak ten je neplatný. Takže víme, že se to dělo, protože když jsme šli do voleb ve Středočeském kraji, to byly vlastně první volby, které jsme zkoušeli, aby jsme se to naučili, jo. Tak nám chybělo 134 hlasů, ale víme, že jsme 6 tisíc hlasů měli neplatných. Což taky asi není náhoda. Ano. Ale tady se spíš jedná o to, jak to zkontrolovat v tom, protože to bude sčítat Evropská unie v Bruselu. Ano, ano, to jsem se chtěla zeptat. Tam, jak, ano, se, to, ano, jak tam, se to dá. V tom posledním. Uh-huh. Tam se to dá manipulovat přeci. Ano, o tom jde. Uh-huh. To jsem se chtěla zeptat na to. Uh-huh. No, ten výstup z těch komisí bude, tady jako oni mají předpis, že to nesmí zveřejnit před nedělním večerem, ale pak budeme mít kontrolu prostě z toho, protože ten systém se bude muset zveřejnit, kolik v kterém okrsku prostě bylo těch hlasů, no a pak se dostaneme do těch evropských a ty už fungují vlastně na bázi těch dat, takže tam už se to ovlivní.
ovlivní hůř, jako nejlíp, uh-huh. nejlíp se to ovlivní uh-huh. přímo v té komisi sčítat. No, ale... Rozumím. Takže uh-huh. no, a není možný, aby tady, když bude z jedné komise, a nevím, 200 hlasů, aby jsme se to potom rozklikli v té Evropské komisi a tam že bylo 5 hlasů, že jo? Tak by se to dalo zjistit teda. Jo, no. Jasně, tak jo. Uh-huh. Tak jo, děkuji moc. Mějte prosím, se. Naschledanou. Pardon, já byl další. Dobrý večer, pánové. Dnes jsem poslouchala Infovojnu. Pan Huďa tam tvrdil, že Salvini a spol. Jsou řízená opozice. Co vy na to? A na svobodné vysílači pan Pavel Petkov tvrdil, že pana doktora Davida vyšachují, že se chystá v SPD opět řízený něco jako převrat po volbách. Pan doktor je prý jen lákadlo. Co řeknete na toto? Jana z Pardubic, členka dělnické strany sociální spravedlnosti. Tak já nemám informace, že by se o tom něco chystalo. Fakt je, že podobných velkohubých prohlášení už jsem slyšel mnoho a popravdě řečeno se s nima nezabývám, protože já naopak si myslím, že pan doktor David jako psychiatr může být v Evropském parlamentu plně na svém místě. A že by se chystal nějaký převrat. No, pokusila se o to ta skupinka okolo Volného, ale těm se to nepovedlo. A ten zbývající tým zatím celkem drží pohromadě, tak nevím o někom, že by měl nějaký odstředí. Já teda informace. Nevím, znáš, kdo to je Pavel Petkov? Ne, neznám a to nevím, kdo by to měl. Já taky ne, to jsou to za prvé a za druhý, že je Salvini řízená opozice. Jo, takhle no. To je... Salvini není řízená opozice, Salvini je neřízená opozice. Jo. To je neřízená zcela a jenom fakta teda. No. Předtím, než se Matteo Salvini stal ministrem vnitra v Itálii, tak Itálie přibírala ročně okolo 400 až 600 tisíc migrantů. Za dob Matteo Salviniho, když ty svý opatření uvedl v život, tak jich přizatím letošní rok přijímala asi 630, což je teda řádu mnohem méně. A opravdu to byli jenom ti, kteří na ten azyl mají právo. Tak tady aspoň vidíme, že ne všechny informace z alternativ jsou odpovídající faktům a pravdě. No tak ono, to je věčný dialog, jestli je možný chránit evropské hranice nebo není. Pořád se o tom diskutuje. Přišel Salvini, zavřel italský přístavy a bylo to, ono je to stejný, jako se před válkou tady vedly nekonečné diskuze o tom, jestli řídit vpravo nebo vlevo. Přišli Němci a ze dne na dne prostě se jezdilo vpravo a bylo to. Jo. Takže ono to jde, když se chce. Tak, další otázka. Dobrý den, moc zdravím pány K plus K. Hezky, děkujem. Je možnost zatipnout pana VK, čili velkou krysu, či vlažnou kládu? Opět pěkný článek, už je toho dost. Díky a moc zdravím, Petr z Prahy. Tak v první řadě já si myslím, že anonym nestojí za to, aby jsme se s ním zabývali nějakým způsobem, protože pakliže hlásá nějaký názory a není ochoten za těmi názory si stát, tak v podstatě je to poměrně zbabilý poštěkávání z poza rohu. To je jedna věc. A druhá věc je, protože v článcích, které jsem četl, které se týkaly mě, mojí osoby, dokonce se nestyděli do toho natáhnout i moji rodinu s plnými jmény, prostě ze vším, tak to je taková směsice zpravodajských a veřejně dostupných informací, takže já předpokládám, že pod tím akronymem VK, že se skrývá tým lidí, který tuto špínu prostě dělá a řídí a jejím jednoznačným účelem je oslabit vlasteneckou frontu vždycky před volbama. Mezi volbama jede v programu ty alternativy, nabírá čtenáře, nabírá posluchače, kteří mu uvěří a před volbama 3 měsíce, 2 měsíce začne otáčet a začne spochybňovat lídry, začne spochybňovat program, začne spochybňovat tu stranu jako takovou, aby ty voliče odradil, aby šli volit právě ty nevolitelné partaje, které splňují sice ten požadavek, že jsou alternativní, ale nejsou SPD, protože SPD je nebezpečný, ty bezvýznamné malé partaje nejsou. Jo. A o tom to celý je. Takže jediný, co můžu tady k tomu doporučit, je prostě nezabývat se Aeronetem. Za prvé a za druhý,
uvědomte si, že každý rozumný člověk už se musí smát. Vždyť on, ten člověk, už je směšný. On vždycky před volbama začne vytahovat špínu, snužku lží, pololží a nesmyslů. Jo, a jenom přesně, jak říkal pan poslanec Kobza, aby poškodil SPD. A jestliže to dělá člověk jeden dlouhou dobu, vždycky před volbama, jenom proti jedné straně, no tak je přece jasné, za koho kope a kdo ho platí. Až je to směšný. Co říkáte? No, je tam jasné zadání. Tak telefon tady máme. Dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre. Dobrý večer, to by Jirkovi Kobzovi, Ivan Kratochvíl. Ahoj, Ivane. Já mám studiový telefon a tam nejsi jménem, víš? Tam nejsem jménem, já vím. Trošku takhle Jirku nazvednu, protože k těm malým stranám, jestli by se mohl trošku víc vyjádřit k tomu, že by se mohla zlepšit spolupráce s těma alternativníma stranama, protože i tam jsou občas zajímaví lidé. A než řekne něco, tak mu to trošku osladím. Já to mám jednoznačně, pro mě jsou preferenční hlasy pro Hynka Blaška a Ivana Davida, akorát člověče nevím, nevíš, na čí kandidáce oni jsou? Já ti neřeknu, ale mám dojem, že na 28. Jirko. Ty Ivane. Tak já to položím a pustím se do toho. Jo, a těším se na úterý. Tak jo, ahoj. Jo, já taky. Ahoj. Tak já bych začal trošku šířej, vysvětlil volební matematiku. V politice 2 plus 2 jsou 3. To je jedna věc. Znamená to asi tak, že když se nějaká partaj spojí s druhou partají, která je radikální, tak od té původní partaje uteče část voličů, protože se stane příliš radikální. A od té radikální uteče taky část voličů, protože tím spojením s tou méně radikální partou se jim stanou málo radikální. Jo? To znamená, že spojení tady v tom případě znamená, že obě dvě ty partaje ztrácejí. A já vidím tu spolupráci tak, že jdeme za společným cílem. Já jsem o tom mluvil na výročí u památníku maršála Koněva. Jsem říkal, že v té armádě bojovali všechny národy Sovětského svazu, který sice se nemuseli dohodnout mezi sebou, ale v momentě, kdy prostě tam byl velký společný nepřítel, tak na to zapomněli, šli vyřídit toho společného nepřítele s tím, že mezi sebou si to vyříkají potom, až bude na to čas a klid. Jo? Takže s těma malejma partajema já vidím tu spolupráci tak, že samozřejmě předpokládá to, že jejich šéfové překousnou svoje ego a nebudou se za každou cenu snažit dostat se na kandidátky SPD. Ale že bychom si měli uvědomit, že máme společný cíl. A ten společný cíl je prostě zachránit Českou republiku pro její občany a zachránit ji tak, aby prostě si tady vládli a žili podle svýho. A pakliže toto přijmem, že máme společný cíl a že máme společného nepřítele, který sedí v Bruselu, tak potom jsme schopni jít a dát dohromady tolik hlasů, že skutečně můžeme ty volby ovlivnit. Ale v momentě, kdy prostě se nebudeme schopni dohodnout, nebudeme schopni prostě to ego překousnout, aby jsme řekli dobře, tak máme tady kandidátku, potřebujeme nazbírat hlasy a ty drobné strany, menší strany, která každá má nějakým způsobem svůj program a takový řeknou dobře, tak do značné míry náš program kopíruje program SPD, tak dáme hlasy SPD, protože tím dojde k naplnění toho programu, tím dojde k posílení té strany a posílení frakce N v Evropském parlamentu a máme šanci dosáhnout nějakých změn. Když budeme volit svoje vlastní lidi, tak žádný změn nedosáhneme. To je ta zásadní otázka. A proto já právě už po druhý, já jsem předtím varoval i u těch sněmovních voleb, já varuju před tím, že ty lidi prostě, když tohle nepochopí, tak ty hlasy prostě přijdou vniveč. A je to škoda, protože máme velkého, mocného, bohatého nepřítele a my proti němu v podstatě máme jenom to, že máme pravdu a máme svoje přesvědčení vlastenecké. Ale musíme tomu něco obětovat. Taky, že? A teď v tento moment je otázka, protože jestli podle sněmovních voleb se zase bavíme o tom, že někde plave plus minus 7% těch hlasů, tak pak je otázka, jestli těch 7% hlasů, který je rozdělený mezi ty malé strany, jestli přijdou vniveč, anebo jestli naopak se napřou jedním směrem. Že jo? A je to v podstatě,
jak když v té pohádce bába tahala řepu, že jo, prostě i ta myška, která tam popotáhla prostě tu kočku, tak pomohla k tomu, že tu řepu vytáhli, tak to je úplně stejný tady, jestli jsem ti takhle odpověděl. Já bych k tomu dodal dvoje fakta. Za prvé, před volbama do Bundestagu v Německu byla velmi známá a je známá Pegida. Pegida nechtěla tříštit opoziční hlasy a tak se vlastenecky vzdala účastí na volbách do Bundestagu s tím, že doporučila veškerým svým členům a příznivcům, aby volili AfD. Nešla do voleb. AfD se stala třetí nejsilnější stranou v německém parlamentu. To je jeden fakt. Druhý fakt. Když tady byl pan Hanik, tak přesně tohleto nadává, že SPD se nechce spojovat. Všichni by se chtěli spojovat s SPD tím, že by ti jejich vůdcové, ti náčelníci, chtěli být na volitelných místech kandidátky SPD, aby se přes Tomia Okamuru a přes SPD vyštrachali ke korytům. Když jsem se pana Haniga, je to předseda strany Rozumní, tak ptal, tak když nechce SPD s vámi jít do spolupráce, tak je tam celkem 39 stran, z toho je asi 16 nebo 18 takzvaně vlasteneckých. Proč jste se nespojili ty zbylé vlastenecké strany? No já jsem to chtěl, odpověděla pan Haniga. A výsledek, no nikdo se nechtěl s námi spojovat. Nikdo to nechtěl udělat. Já říkám, ani Aliance národních sil, ani ta. Nikdo se nechtěl spojovat. Tady vidíte ten rozdíl. Všichni do jednoho, který o tom řvou, by chtěli se jenom dostat přes záda SPD a Tomia Okamury ke korytům. Ale když jim pan Hanik z Rozumných nabídl, a on tady začal vyjmenovat, bylo to asi 7 nebo 8 stran, které kandidují do Evropského parlamentu, ani jedna se nechtěla vzdát. A já vám řeknu proč. Včetně pana Haniga a jeho Rozumných. Všichni totiž mají jedno, oni vědí, že se tam nedostanou. Je jim úplně jedno, že poškodí opozici. Je jim úplně jedno, že poškodí vlastenecké strany. Oni mají jeden cíl. Modlej se každý večer, aby získali 1% a 1,5 milionu korun. O to jim jde. Za prvé o koryta, proto se chtějí spojovat jenom se SPD, a za druhý o prachy, proto se nechtějí spojit ty ostatní strany v jeden celek. Tak to je. Tak my jsme v tomhle směru asi trošku idealisté, protože my jdeme za ideou, my jdeme za programem, my jdeme za cílem. Ano, ano, ale tady ty strany, on říkal, oslovil spoustu stran, ani jeden se nespojil, všichni chtěli jenom se SPD. Proč, je to jasné. No. Máme tady další otázku. Přeji hezký večer vám, pane Vladimíre a pane Kobzo a všem posluchačům Svobodného rádia. Nejde mě na rozum, proč pan Babiš spojeně nalívá peníze politickým neziskovkám, když demonstrují proti němu. A ještě jednou, byla tu řeč o důchodech, tak jen pro zajímavost, já mám invalidní důchod ve výši 4873 korun. S pozdravím a přáním hezkého večera a všem voličům šťastnou ruku přeje Leoš Bučký a samozřejmě volím SPD. Já děkuji za podporu. O těch neziskovkách. Jsme hovořili. Bavili jsme se o tom, protože to nejsou jenom neziskovky, jsou to ti, kteří je vytvářejí, kteří je financují a kteří tlačí právě na Babiše. My jsme se bavili o tom, že na určitých pozicích, aby byl politik úspěšný, že musí být vydíratelný, tak zřejmě na něj něco mají. Jo, a jemu nezbývá nic jiného, než že z našich peněz, našich společných peněz prostě financuje tuhle tu samozvanou partu, která v podstatě nedělá nic jiného, že se snaží rozvrátit tuhle společnost a vymejt hlavy našim dětem, vymýšlet si prostě další nesmyslný menšiny a další nesmyslný akce prostě na podporu sebevětších uchyláren. Takže já si myslím, že asi na něj něco mají, protože jinak si neumím představit, že by takhle poslouchal. Za prvé, za druhý, já jsem tam viděl na tom Václaváku potom na internetu fotku pana Drahoše, tak to je jeden z důvodů, proč útočí na prezidenta Zemana, protože pan Drahoš už se vidí a hlavně jeho paní se tam nafukovala, ona je ošklivá, to je hrozný. No. Tak to je ten důvod.
proč to dělají. A za druhé, no, demoblok neuspěl ve volbách a tak přes ulici chce se dostat k tomu, k těm korytům zase. To říkal Kalousek, že hlasy, který mu chybí ve sněmovně, že nahradí kraválem na ulici. Přesně tak. Přesně tak. Ale říkám, já nemám rád pana Babiše, učil jsem pořady, ale s jednou věcí souhlasím, co řekl. Ať se leží svou politickou stranu a ať vyhrajou ve volbách a nemusí dělat demonstrace. No jo, jenomže to k tomu by museli získat mandát voličů. A oni vědí, že to trvá dlouho. Trvá, to je otázka 5-6 let, než si to vypracuje, tu pozici v politické scéně. A druhá věc, taky oni by ten mandát nemuseli dostat. Že jo? Takže daleko líp je se prohlásit za nějakou neziskovku, sehnat si nějakého Soroše nebo někdo, kdo je bude financovat, sehnat si politickou podporu od nějakých těch podvratných organizací a různých ambasád a podobně, že jo? Který to financují a začít si razit svoji politiku a být z toho dobře živej. Že jo? Teď víme, že Saudská Arábie do západní Evropy narvala do islamizace 10 miliard dolarů. Nejenom Saudská Arábie, Katar. No samozřejmě další, ale já říkám jenom Saudská Arábie. No. Prostě máme telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás třeba. Ivan u telefonu. Já mám kamaráda doktora lékaře a tak asi nějak 54 let, no a snažil jsem se ho přesvědčit na SPD, ale zatvrzele mě říkal, že je věrný KDU ČSL, takže jsem se chtěl zeptat na nějaké zákulisní kompro třeba z Evropského parlamentu. Oni přece taky nějak hlasovali proti naší republice nebo proti V4. Zásadně hlasovali. KDU ČSL zásadně bylo proti. Ano. No. Mohli byste na chvilku o tom prohovořit? Víte, už jsme o tom hovořili. Pobavil mě jejich lídr Svoboda, který napsal na svůj Facebook, že když budou hlasovat lidi pro KDU, že se budou mít jako v Bavorsku. Tak já nevím, co tím mysleli, jestli mysleli prostě tu migrační vlnu, jak lidi utíkají z Mnichova, to násilí na ulicích a prostě jakým způsobem jako si to představuje, protože já jsem mu k tomu potom připsal, že předpokládám, že Bavoři by se radši měli jako v Česku teda, jo. Ale fakt je, že ta hlasování, která tam probíhají a ten jejich postoj vůbec nejenom v Europarlamentu, ale v našem parlamentu, tak to jsou prostě věci, že jako já kroutím jenom hlavou a nestačím se divit, co z nich vypadává. Ale podívejte se na to, jak na ten Europarlament, jak tam hlasovali třeba o africký deklaraci a podobně a o těch globálních paktech. No. Ano, všechno byli pro. Byli pro sankce proti České republice. A proti Maďarsku. Maďarsku, ale když se tam bylo, že jak tam navrhnul Juncker a Evropská komise, že když za jednoho nepřijatého migranta z toho... To je Dublin 4. No. Dublin 4, 240 tisíc euro, tak kdo zvedl pro to ruku? No pan Zdechovský z KDU a všichni tyhleti vlastní zráci, včetně KDU ČSL, ty vždycky hlasovali proti V4, proti našim zájmům. Nebo můžete se ho zeptat, co teda udělali pro Českou republiku v Europarlamentu, že chce volit. Za co? A nebo paní Šojdrová, kde má ty sirotky, když tam byla teďka nějaká výprava, nenašla je tam, jak prohlásili vládní úředníci. Takže takhle. Na téma sirotku já už jsem vedl spoustu debat. Tak jo, díky, mějte se. Dobře, taky děkuji, díky, naschledanou. Tak já vemu další otázku. Pánové, jestli oni, tedy ti z Václaváku, se nebojí, že paní Benešová rozkryje jejich staré kauzy a proto to panika, nemyslíte? Ptá se Ivana. No, přesně to jsem napsal na svůj Facebook, když tam přišla zpráva o té první nebo druhé demonstraci, tak jsem napsal, že podle té investice, kterou museli do těch demonstrací jako někteří lidi udělat, takže se paní Benešové bez pochyby opravdu bojí, protože jinak by do toho nešli s takovýma penězma. Ale zřejmě se bojí, že prostě tam může přijít člověk, který nebude tancovat, jak budou pískat. Takže já souhlasím s tímto názorem. Dobrý večer. My posluchači snad víme asi, co dělat. Problém je, že i přes veškerou snahu je značná část veřejnosti bohužel v jakémsi polodementním neinformovaném stavu
a vůbec ani netuší, o čem ty volby jsou. Je to problém. Ale, pane Kobzo, co říkáte na ten, promiňte, dle mého soudu, přihlouplý předvolební klip pana Vašíčka? Pan Soukup ho představil v pořadu Moje zprávy. Tak buď je tak, promiňte, nesvéprávný, nebo s tímto chtěl SPD spíše poškodit. To SPD voliče spíš odradí. Hezký večer, Marian K. ze Severní Moravy. Tak já se přiznám, já jsem ten klip neviděl, já vysílám, já teda, takže nekoukám. Já teda taky ne, protože v poslední době jsem opravdu hodně, hodně vytížený a jako tyhle věci nesleduju, takže nemůžu posoudit. Vím, že pan Vašíček je takový trošku excentrický, ale je to jeho věc. Já to řeknu asi takhle. Všem a už dlouho našim posluchačům říkáme volit 28 SPD, kroužkovat 1 a 8 pana Ivana Davida, včera jste ho tady slyšeli u nás a když jsme si povídali, skvělej chlap, a generála Blažka, protože ten člověk, který přišel o 11-letého syna díky tomu, co se děje v Evropě, tak ten je neuplatitelný. Takže proužkovat 1 a 8. Je to úplně jasné. Já bych tomu ještě dodal, že já osobně znám doktora Davida nějakých 20 let, protože to byl můj soused a naši synové chodili spolu do třídy, takže jsme se znali z rodičovského sdružení. Je to moudrý, vzdělaný, odvážný člověk. Možná není tak úplně charismatický rétor, ale to v tom Europarlamentu není zas tak zapotřebí, ale vím, že je odvážný, neúplatný a statečný, protože ta jeho Nová republika, kterou vede, je dlouhodobě v naší vlastenecké linii a je to člověk, který je velice vzdělaný, velice moudrý. Jako s jeho volbou nikdo neudělá chybu. A hlavně má analytický mozek, což je potřeba. Takže dále, zdravím vás, pánové. Co říkáte na to, že pánovi z ODS, který vyzývá k vraždě prezidenta, se jen těžko mluvil a nic se neděje? Tak já jsem včera dostal informaci přímo v pořadu s panem doktorem Davidem. Poslala naše posluchačka nějaká, že z nějakém serveru psali, že ho ODS vyhodila. Dneska jsem se dočetl z oficiálních míst, že ho zbavila šéfovství oblastní ODS té Jesenice a okolí, ale z ODS ho nevyhodila. A tak uvidíme. Dneska byla informace, že kancelář prezidenta republiky, že dala podnět policii. Podnět policii, to je trestní oznámení. Tak jinak, pane Kapale, vše nejlepší k cítějšímu svátku, přeji Zuzka z Karlovarska. Děkuju, paní Zuzka. Ježišmarja, zítra je Vladimír, no, vidíš, tak je všechno nejlepší. Děkuju. Ano, to. Tak. Dobrý večer, pánovi, děkuji za pořad. Panu Kobzovi za práci v Evropské radě. Držíme palce dovole, volíme SPD 1+8. Skvělé. Pro posluchače dnes v 21.15 hodin na Brandově je pan Okamura. Hana z Ústí nad Labem. Děkuji, to je povzbudivé. Takže, paní Hano, děkujeme. Další SMS-ka. Pavel Petkov má pořady na svobodném vysílači a zúčastnil se před nedávnem nějaké panelové diskuze na Novotného Lávce. Byl tam podle jeho slov na pozvání Ivana Davida. Celý svobodný vysílač je ne Fiat, ale přímo Lamborghini iniciativa. Tomu nerozumím. Fiat Alternativa. Jo, takhle. Aha. Se říká, že to je jakoby, že si hraje na alternativu. No a Fiat a Lamborghini. No. Luboš se Slatina píše. Tak další, tak to není jenom. Děkujeme za informaci, já ho vůbec neznám, toho pána. Máme telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím našeho váženého poslance, pana diplomata Jiřího Kobzu. Dobrý večer. Zdravím, dobrý večer. A já chci jenom spíš jako pozbudit, že prostě... Ježišmarja. Pepo, ono to vypadlo. Takže vezmeme zatím SMS-ku, Pepa zavolá znova. Tak
Pane Kapale, pane Kobzal, tak jsem opět mluvil s kamarádem Koledou. Byl již v bezletové zóně, kdy si chtěl koupit whisky. Prodavačka v kiosku zboží porovnala s katalogem po předložení letenky a doslova uvedla, že do města, které je součástí EU, jej nemůže prodat. Ta konkrétní whisky a její druh se v ČR nedá vůbec koupit. Tak já tomu nerozumím. No. No, já taky ne. Já jsem měl kamaráda, který měl obchod s viskou v Praze, kousek od hotelu Internacional na Praze 6. Ten by o tom možná věděl, ale ten se odstěhoval, tuším, do Edinburghu, do Birminghamu, no tam někam. Takže bohužel jsem ztratil tento kontakt jako na odborníka přes visku. Tak taky nevím tady s tím, ale je to zajímavá informace. Je to zajímavá informace. Ale ono těch informací asi přijde víc, jestli ano. Británie odejde na podzim. Tak se budou dít. Tak potom samozřejmě se začnou vytvářet svoje vlastní tarify a svoje vlastní exportní a dovozní jistě. Povolení. Tak Pepo, ještě jednou, ono nám to prvé vypadlo. Tak, můžete. Ano, asi to je tím počasím, co nám dneska celý den vládne. A pak ta voda je potřeba. Je potřeba, Takže já chci jenom pozbudit SPD, věřím tomu, že prostě budeme mít hodně zvolených europoslanců, protože já jsem od začátku, já jsem opravdu v prvopočátku vzniku SPD, jsem od komunálních voleb, posléze jsem se stal členem a opravdu si s tím procházím od začátku těmahle názorama a těma tlakama z různých jakoby vlasteneckých stran a mrzí mě právě jakoby na těch lidech, myslím si, že jsou to celkem chytří lidé a potom prostě věří jednomu člověku a považují se za vlastence. Jo, jakoby myslím do těch eurovoleb, jo, že oni, každý člověk si zvolí nějakého svého hrdinu, ale nedochází jim to, že o toho hrdinu nejde, ale jde o nás, o všechny. A pokud je člověk vlastenec, tak volí prostě SPD, tady není o čem a ani o ničem, protože jediná SPD má šanci díky tomu, že je v parlamentu České republiky něco a s někým dokázat. Jo, protože jak to bylo zmíněno, vysvětluju to všude možně, že SPD samotné, protože se mě lidi ptají, co SPD zmůže, když v Europarlamentu, když proti němu vystupují a tak dále. Říkám, tady jde o to, že my jsme v nějaké frakci s Itálií, s Francouzskem, přijelo se Bulharsko, Rakousko a tak dále, je nás víc a tam je ta práce, která je právě důležitá, protože jde o každého člověka vlasteneckého, který se dostane do toho bordelu v Evropské unii a hodí jim tam, jak říká pan Konvička, ten písek trošku do toho to soukolí. Přesně jsi si vzpomněl na pana Konvičku, že Martin říkal, že by tam ta frakce naházala toho soukolí písek trošku. To je to krásné přirovnání, že jo? Ano. Tak jo, takže držím palce a pozdravuju celý svobodný rádio a děkuju za tyhle ty pořady, protože to je jediná pravda, jediné čisté rádio v České republice. Děkujeme moc. No, já vám taky děkuju, řekl jste to s tím stanoviskem naprosto správně a tak to je prostě, no. Bez SPD jako se to moc nezmůže, nebo nic. A SPD je silný právě tím, že jednak je to parlamentní strana tady u nás a jednak, že je součástí frakce v Europarlamentu, takže my víme naprosto přesně, kam jdeme, proč jdeme, s kým jdeme. A jak tam pracovat. Jak to chceme dělat. Ano, ano. Na rozdíl od všech těch ostatních, kteří v podstatě vznikli teď, nemají program, mají jenom nějaké heslo, jo, a mají nějakou celebritu a snaží se prostě se tam dostat, protože to korejtko je zajímavý. A nebo pseudocelebritu taky. No. Tady, dobrý večer, pane Kapale. Dotaz na pana Kobzu. Je pravdou, že bude vystupovat ještě tento týden na Svobodném vysílači? Proč tak činí, když stále Svobodný vysílač jenom útočí na SPD? Děkuji, Zuzana. Tak je to pravda, v pátek večer bych tam měl být a
člověk se nemůže pohybovat jenom v přátelském prostředí svobodného rádia, ale právě proto, že na nás svobodný vysílač útočí, tak už jsem tam jednou byl po té aféře, vlastně, kterou proti mě rozpoutal Eronet, kdy jsem se podivil, jako proč se svobodný vysílač něčemu takovému propůjčuje. Tak mě napsali zpátky, že dali prostor jenom panu tomu vedoucímu kolotoče a že jestli chci, že mi dají taky prostor. No, tak jsem tam šel a tam jsme se s těma hodinu bavil vlastně. Když se to natáčelo? Bylo horko, tak no, ne, počkejte, nebylo horko, je to tak kolik, 2 měsíce zpátky? Takže rozhovor před 2 měsíci se bude vysílat v pátek? Ne, to bude naživo. V pátek. Naživo? No. A takže si myslím, že právě bych tam jako měl říct svoje, protože jinak tam těm věcem, které zaznívají proti nám, nebude protiváha nějak. No, takže já si myslím, že bych tam měl jít právě z toho důvodu, aby se jim postavil. My jsme totiž tady Tomio Okamura vyzýval VK, aby přišel a aby vylezl z díry, jestli je chlap a má koule. A tady, protože tady máme víc mikrofonů, tady veřejně, živě vystoupí, ne po Skypeu. No. Nulová reakce. Tak radši vás pozvali přes Skype a zase anonymně, kde on bude perly. No, no uvidíme. Ať si perlí. A tady mám malý dotaz. Dobrý večer, vždy volíme SPD. Děkujem. Řekne se Tomio pana Vašička? Na netu jde video, důkaz. Robert předčítá z Koránu, omlouvá Islámský stát a Talibán. Kandidát Vašiček s Koránem v ruce klečí v mešitě na Gibraltaru na koberečku. Závěr videa. Vašiček se loučí slovy Inšalách Aláhu Akbar. Vyloučí Tomio Roberta Vašička z kandidátky Anička z Jihočeského kraje. No. Jinak to video je starý asi 5 let. Ano. Já jsem ho viděl dneska odpoledne poprvně. Vlastně. Já ho neviděl. A předpokládám, že asi se s tím předsednictvou bude zabývat, ale nemůžu mluvit za něj, protože nejsem členem. Já vám můžu říct... Předsednictvo, teda myslím. Nejste členem vedení. Ano. Já vám, paní Aničko, a všem ostatním můžu říct jenom jednu věc. Mě pan Robert Vašiček 2 nebo 3 žádal o vystoupení v našem rádiu. A protože to není můj šálek kávy, tak u mě nevystoupil. A to jsem tohleto nevěděl, ale už se mi totiž nelíbila jedna věc, že on si zneužil fotku Matea Salviniho v pražský tramvaji, kdy působí ta reklama, jakože Matteo Salvini tam přímo Roberta Vašička doporučuje do Europarlamentu. To se mi nelíbilo a právě z tohohle, a to jsem vůbec neměl tušení o tomhle tom, ale pan Vašiček není můj šálek kávy, tudíž tady nevystoupil. Možná, že to hovoří za všechno. No tak názor na něj můžete vyjádřit kroužky na kandidátce. Přesně tak. Chce to 1 a 8. Tak, další dotaz. Dobrý den. Ještě jednou, já zapomněl. Mohl by pan Kobza zapůsobit v parlamentu ohledně chemtrails? Díky moc, Petr z Prahy. No, teď přemýšlím jako jak a kde by se s tím dalo něco dělat. Já protože... to řeknu takhle jinak. U nás v České republice je doktorka Strunecká, která přednáší na vysoké škole, já nevím, teď na který, myslím, že na lékařské fakultě. Dopodrobna se tento fenoménem zabývá. Já už jsem jí 2 volal a nedovolal jsem se, tak ona přijímá doklady a nějaké tyhle ty věci. Jakmile budu mít pohromadě ty materiály, tak bych tě informoval, už jsem to říkal i Tomiovi, protože bez těch dokladů, bez těch důkazů se nedá nic. Ano, to by je pořád... utřeli, vážení, no. to by vás utřeli přeci. Ale vzpomeňte si, já jsem jednou zveřejnil na svém Facebooku, tam byla stopa letadla, která najednou končila. Jo, a letadlo nikde. A já jsem teda k tomu připsal,
umí mi tohle někdo vysvětlit. A teď jsem čekal, že mi prostě nějaký lidi řeknou, byly tam turbulence, nebo prostě něco takového se stalo, foukl protivítr a prostě přestala se dělat kondenzační stopa, nebo něco takového. Ne, tam se na mě vrhly sluníčka, hele, Kobza věří na chemtrails. Takový. Já jsem neřekl v životě slovo chemtrails, jo? Nenapsal jsem ho tam. Takže to bylo docela jako zajímavý. Ne, já ty důkazy schraňuju. Já jsem to myslel teda trošku jako provokaci právě tady k tomu. Ale potřebujeme nějaký fyzikální důkazy, který opravdu dá se to doložit. A pak o tom budeme moci jednat. Zatím pokud je to jenom podezření, pokud je to jenom nepodložený tak ono to úsudek, je podložený už. No. Hovořil o tom i prezident Zeman, že by se to mělo snížit. Ale já až budu mít pohromadě, tak pak bych se ozval. Dobrý večer oběma, ve studiu přeje Blanka. Pár informací o Pavlu Petkovi. Ve svých pořadech na Svobodném vysílači pravidelně útočí na SPD a Tomia. Posluchačům podsouvá globalistické názory, zkrátka další VK s nabubřelým egem. Působí v Českomoravském slovanském svazu. Ten neznal, tam jsem nebyl nikdy, ale... No, já taky neznám, takže jen telefon, ale díky za informaci, já si to zjistím, co je zač. Tak teď telefon, dobrý večer. Dobrý večer, Studio Beta. Ano, můžete hovořit, jste ve vysílání. Tak já se vypnu. Dobrý večer, tady posluchačka Hana a z východních Čech a chci pozdravit vás, pane Kapole a pana Kobzu. A dobrý zároveň večer. Vám chci říct, děkuji, a zároveň vám chci říct odezvu na tu 25. jak jste měli tu demonstraci a byla tam... Prostě ta špička těch světových, prostě všech našich lídrů, včetně SPD, tak já, proč vám volám? Protože mám kamarádku v Praze, která byla úplně prostě zaťata v rámci nějakých informací ohledně toho, jak by měla přemýšlet o tom, co tady změnit. A dneska mi volala a řekla, na základě toho, že jsem viděla na Barandově rozhovor s paní Majovou a panem Soukupem, tak jsem změnila názor a budu volit SPD a všichni kolem mě tím ovlivním. To je dobré. Ta žena mě přesvědčila. A já jsem tak strašně ráda, jako mě úplně mrazilo, když mi to řekla. A já jsem vám to chtěla říct, jak strašně důležitý bylo, co se tady 25. udělalo. Vám moc děkuju, mějte se krásně, všichni zdravím a buďte takový, jaký jste. Děkujeme. Děkujeme za podporu, je to pro nás velmi zavazující a povzbuzující. Děkuju. Ano, a takhle se to má dělat, ale. Tak díky děkuji. Moc. Naschledanou. Tak dáme ještě jednou dobrý večer. Včera jsem se dozvěděl, že volby v Bruselu jsou povinné. Že volby jsou v Bruselu povinné. Proč ne? Tady se ptá Zuzka z Karlovarska. Ono v Evropské unii, paní Zuzko, je několik států, kde jsou volby povinné a ve většině států jsou nepovinné. To je právě to, o čem mluvil prezident Miloš Zeman, když se odvolával na ty státy, kde to tam povinné je, třeba jako Belgie a mám dojem, že i Nizozemsko. A já ale jsem proti tomu, aby to bylo povinné, protože když je něco povinný, tak to nemá ten význam. Ta dobrovolnost, to je to důležité, uvědomění si, ale povinné volby, nemyslím si, já vám to řeknu asi takhle, Když jsem musel chodit volit za minulého režimu, tak jsem, tam se dívali na každého, kdo šel za tu plentu, tak se dívali podezřeli, to mi bylo jedno, ale já jsem tam zásadně házel prázdné lístky, protože jsem nechtěl nikoho volit. A když by byly volby povinné, tak byste se tam dočetli, kdybyste byli v komisích, co by tam ty lidi házeli za vzkazy. Já si nemyslím, že by to bylo rozumné. Co si myslíte vy? Tak já si myslím v první řadě, že volby jsou nejenom výrazem demokracie, ale především jsou výrazem občanské zodpovědnosti, protože my všichni jsme zodpovědní za to, jaký budeme mít tenhle stát. A pakliže to bude povinné, tak je to vlastně útěk od té zodpovědnosti. Je to útěk od té nutnosti přemýšlet, koho budu volit, proč budu volit,
jestli nebudu vůbec volit, jestli se vzdám té zodpovědnosti a nechám to na těch ostatních a je mi jedno, jestli tady bude vládnout ten nebo tamten, nebo jestli tady přijdou migranti, nepřijdou migranti, budeme jíst řepku s banánama, nebo se vrátíme k vepřovýmu s bramborama. Takže já si myslím, že je dobrý nechat to na těch lidech, protože aspoň lidi by měli mít ten pocit, že jsou zodpovědní za tento stát a že to je na nich, jestli té zodpovědnosti dostojí. Tak a máme tady poslední SMSku. Zdravím oba pány, přeji hodně zdraví a volíme SPD. A nějaký VK, to je krysák, píše Lidmila. Paní Lidmila Spacová, děkujeme pěkně. Moc hezky řečeno. Jo, děkuji za pozvuzení a přeju dobrou noc. Takže to bylo všechno, vážení přátelé. Omlouvám se těm několika volajícím, že zvolali zrovna, když někdo hovořil. Takže to samozřejmě to nejde. A panu poslanci Kobzovi moc krát děkuju, že si u na nás udělal čas, ale abychom tady píšou, že je moc smutný pan Josef Žižka, že budete opakovaně vystupovat na svobodné vysílači. No. Ale jak jsem říkal, no prostě já si myslím, že je dobrý tam mít, protože jinak ten vysílač bude prostě prezentovat akorát názory Petkova a VK a myslím, že tam prostě by mělo zaznít něco jiného. Takže počítám, že to nebude tak přátelský prostředí. Nebude tady. To tak přátelský prostředí, to určitě ne. Takže díky za náš čas a že jste přijel sem do studia a budeme si navzájem do té soboty a neděle držet palce, aby ty opravdu vlastenecké síly napříč celou Evropou získali co nejvíc hlasů, aby se tam do toho soukolí podle Martina Konvičky opravdu ten písek nasypal. Já děkuji velice za pozvání, děkuji posluchačům, že to s náma vydrželi a doufám a věřím, že zdravý rozum zvítězí a v těchto tak důležitých a tak přelomových volbách dostojíme všichni společně naší občanské zodpovědnosti a budeme volit vlastence, protože jak mě osočila jedna redaktorka z Českého rozhlasu Plus, ne z Plus, to byla z Hospodářských novin, tak, že prý migranti už netáhnou a že z našeho programu nic nezbývá, jestli budeme zachraňovat, co zbylo a podobně a takovýhle řeči měla na mě. Tak jsem jí říkal, paní redaktorko, ale uvědomte si, že SPD vzniklo proto, aby zachránilo to, co zbylo z České republiky. Proto jsme tady a proto takhle bojujeme. A proto potřebujeme i pomoc prostě všech lidí, kteří nám můžou pomoct tím, že nám to hodí. Takže kdo chce prostě Čechy, aby byly české, aby jsme si tady vládli sami, aby prostě občané České republiky mohli tady si řídit svoje věci bez toho, že budeme čekat, co nám to nadiktuje, tak budou volit SPD, protože SPD je jedinou silou, která je schopná to změnit. Právě díky tomu spojení v Evropském parlamentu a v parlamentu tady v České republice. Já vám všem děkuju, přeju dobrou noc a volte SPD. Tak já taky, volte SPD jedničku a osmičku, protože v každé straně se najdou podivné existence. A právě u té jedničky pana doktora Davida a u pana generála Blažka já jsem stoprocentně přesvědčen, že znám se s nima, že nás budou dobře zastupovat, že se nenechají uplatit a moc bych přál, aby se to podařilo. Takže ještě jednou díky a vám, vážení přátelé, přeju dobrou noc. Dobrou noc. No a my si pustíme nějakou to písničku a pustíme si tady Karla Kryla dalšímu studiu. Ze studia Beta se s váma taky loučíme, přeji dobrou noc.